O můza ohně, která vystupuje na nejjasnější nebeplné zmatku. Parkoviště jako jeviště, smaragdová garda jako herci a soutěžící, kteří budou sledovat vyražené zuby. Když mluvíme o vítězích, představte si, že je skutečně vidíte, jak si rozbíjejí nosy v blátě a váš smích teď musí zdobit naše hráče. Tu a tam je spočítají, nechají je skákat přes nejrůznější smetí a vmáčknou úspěchy mnoha let do pruhovaného trikotu. Pusťte mě do této historie a já pokorně prosím, abyste naši hru laskavě zhlédli a vlídně posoudili. Povolte plenění a sklouzněte se, je čas na Takešiho hrad. Televize Prima uvádí. Takešiho hrad. Který mocný generál tak daleko od břehu Albionu shromáždil legii válečníků, rytířů i kmánů, kteří se srdcem lvím ochotni jsou skočit přes děsivé mořské obludy a závratné výšky do ledových hlubin. Někteří vylezou z té adamantinové brány pekla a přinesou spravedlnost hraběti i jeho zvířecí gardě. Kupředu, generále, plody vítězství a kořist vás čeká. Máme tu mokré disky. Jdeme na to. Mokré disky. Vhůru do hry. Děvčata, skloňte hlavu. Pozor, ať vám neprotrhnou kroužky. Máme tu 100 soutěžících a pouze 88 míst v dalším kole, což znamená, že tucet jich vypadne hned na začátku. Sjeli se sem z velké dálky a je to otázka hrdosti. Nechtějí ještě domů, zpátky do autobusu. Zpomaleně to uvidíte líp, držte hlavu dole. Hlavu dole, jsem říkal. Tak je to správně. Ne, dej tu hlavu dolů. No to je pěkné. Smaragdová garda je velice přesná a skvěle vycvičená. Žije, aby spala. No, to my všichni víme. Dvě cesty se dělily přede mnou. Já šel tou jedinou, tou mou. Včelí bludiště. Je tu oblíbená disciplína včelí bludiště. Podívejte, jak je tu kluská podlaha. Musíte postupovat opatrně. Vyhněte se strážím, šelmám v bludišti a projděte z jednoho konce na druhý, aniž byste skončili ve vodě. Vyjděte ze dveří vedoucích na suchou zem a postupujete. Ale podívejte se na to. Tudy cesta nevede. No, toho pucování ještě bude. Jdeme, milá dámo. Ale tudy cesta nevede. Teď se jí podařilo vymanévrovat. Ne, ne, ne. Tam ne, uši mají. Že by ještě jeden pokus. Lásko, makej! Bojuj! Musíš být rychlejší. Ale vybrala si špatné dveře. Máme tady další oborce. Za co jde? To uvidíme za chvilku. Vypadá to, že za řezníka. Špatné dveře! Také vypadává. A strážci z toho mají obrovskou radost. Chce to odvahu. Má na sobě žlutou. Ale zbabělec to rozhodně není. Někdo by přišel o rozum, jen aby se mohl zúčastnit Takešiho hradu. Bojuj! A postupuje. Opatrně, opatrně, opatrně. Málem se zabil dřív, než začal. A
už ho mají. Ti už ho nepustí. Skončí ve vodě, samozřejmě. Až po nos, se vším všudy. Než vstoupíte do bludiště, potřebujete pár panáků z kocké. Opatrně. Pomalu. Vrací se zpátky? Ne, tam nemůže. Nahánějí ji a zahnali ji do rohu. Ti už ji nepustí. A už se objevuje černá ruka. Tvář má černou. Opouští naši soutěž. A v očích vidím dokonce slzy. Co to je? Jo, včelí bludiště. Zvláštní taktika. Jako šelma. Nebo lupič? No tak. Zaber, zaber, zaber. Hezky se vyhnul strážcům, ale vychází špatnými dveřmi. No ten si teď naběhl. Je v pasti. Naběhl si rovnou do náruče zvířete. Chlapče, ty vypadáváš. Vsadím se, že nechcete být v jeho kůži. Ale, vypadá to, že ho chtějí po hlavě strčit do vody. A už se topí. Craigův komický záznam. Je to jako středověké mučení. Ale do mého komického záznamu se dostal tenhle nervózní chlapík. Já si myj ruce a zkus použít teplou vodu. Zemětřas. Pořád nevím, co mají znamenat ty paruky. Možná je to jenom převlek, aby je nepoznali přátelé a rodina. A už nám padají. Tuhle disciplínu zbožňuju. Dva stále drží. Ale proč? Si rozepíná to oblečení, to nechápu. A postupují. A už tu máme další partičku. První vypadl, druhý vypadl. Tato dáma se drží. Jedna, dvě, tři postupují. To je radosti. Tany, tany, taniny. Tak se pěkně usaďte, přátelé. Co to bylo? Tak chlapče, to zaplatíš. Rozbil nám dekoraci. Uklidněte se, uklidněte se. Tak. A jedeme. No jo, vepřík padá rovnou. A vypadá to, že vzal sebou celou zadní řadu a nejenom zadní řadu. Vydrží nám tento poslední soutěžící. Vydržel, postupuje. Craigův komický záznam. Toť východ jest a nemají rádi domovní lupiče. Ishmaelem ho nazvi a všichni se pořádně dívejte. Jízda na prkně. Vypadá to velmi japonsky. Je to ninja asasín. A právě spáchal harakiri. Vypadává ze hry. Záznam. Vypadl, než jsem vám stačil vysvětlit pravidla.
Naskočíte na prkno, držíte se, přeskočíte velrybu, přeběhnete přes římsu, naskočíte zpátky na prkno, přeskočíte druhou velrybu a přistanete na římse. To je všechno. O, to bylo těsně vedle. Craigův komický záznam. Tady ten východní Achab málem porazil své nepřátele, ale stejně jako jeho jmenovec se nedostal zpátky na suchou zem. Nevrátí se nám v druhé části. Za chvíli uvidíte. Budeme se bavit u obřích válců. Podíváme se na sjezd v obří misce na rýži. A v Dominu posrážíme nějaké ty vycpávky. Těší se na nás také dvě lávky. Konec první části. Část druhá. Pamatujte si, děti, svrtnout se může úplně cokoliv. Obří válce. Tak, kamaráde, naskoč. Zřejmě si věří, ale přehnal to. Záznam. Nakonec předvedl kojota Vildu a je ve vodě. Málem se přerazil, ale konec konců to je v pravidlech. Je to oficiální. Vybere to z této pozice. To snad není možné. Zkouší housenku. Je to ověřená technika. No tak, chlapče, pokračuj. To už nezvládl a skončil ve vodě. Číslo 78. Opět housenka, ale nějaká rychlá. A potom otřes mozku. Ještě, že té vody tam není tolik. Hezký postup a to vypadá dobře, to by mohla zvládnout. Ještě kousíček. Stačí malinký odraz. Přesně tak, postupuje. Blahopřejeme. Špatný pokus. Záznam. Podívejte se na to. Odrazil se od válce a zřejmě ho to dost bolí. Páni, taková rychlost, to není špatná taktika. Vybere to. No, nejsem si moc jistý. Vypadá to, že propadne mandlem. No, aspoň bude přežehlená. Jdeme dál. Craigův komický záznam. Když jednou spadne, už vstát nemůže. A jediný zvon, který slyší, je zvonění v uších. Sjezd v obří misce na rýži. Vrhnout se do mrznoucí břečky pod dráhou na rýžovou misku taky neprospívá. Naše smaragdová garda je převlečená za knedlíky. Neplatný pokus. Vysypala se nám. Jedeme. Dobrý. Také to není platný pokus. Loučíme se s tebou. A teď už přivítáme našeho prvního brejlovce. Smaragdová garda je dnes zvlášť vyšňořená, ale my se budeme věnovat tomuto soutěžícímu. Plác, bum, prásk a je hotovo. Záznam. Vstávat, chlapče! Dobrá.
Třešníku. Mám v polévce nějakou Japonku. A už jede další. Chrání se zvláštní přilbou, ta se mu bude hodit. A skončil jako ošklivé káčátko. Hezká rychlost. Ano, ano, ano. A to je platný pokus. Výborné rozložení váhy. Craigův komický záznam. Podívejte se ještě jednou. Zorbing. Je v tom člověk. Já bych to neudělal. Mě byste tam prostě nedostali. Do té koule můžete vlézt, jedině pokud jste přišli o rozum. Já bych to dělat nemohl. Smaragdová garda mu pomáhá rozjet se a proletět celou trasu. Musíš se vyhnout lepkám. Ne, ne, ne. Domino. Teď už vidíte, jak to funguje. Tento soutěžící vypadl. A to je dobrá technika. Super. No jo, už přišla o většinu zubů. Takže tady nechá ten poslední. Záznam. Ani pořádně nezačala. Au, to byl také nepříjemný pád. A tady máme generála. Tak generále, co nám ukážete? Rychlé vypadnutí ze hry. Dopravní hlídka. Dobré tempo. Výborně. A to znamená postup. Na Dominu udělal kariéru. Výborný styl. Craigův komický záznam. Po tomto vynikajícím výstupu musí být v záznamu robustní Japonec, který se vmáčkl do uniformy z armádních přebytků. Dvě lásky. První nepříjemný pád. A kam? Do bílého pudru. Musíš to udělat správně. Hybná síla tě stahuje na jednu stranu. Další, který skončil v prášku do pečiva. Aspoň si můžeš upéct dort. Další nešťastník, který půjde k pekařům. Co pak to má na košili? No, není košile. Má tam nějakého chlupatého mamuta. Výborně, chlapče! Kdo říkal, že chlupatí mamuti vyhynuli? Skvěle, postupuje. Co tento? Stále běží, stále je v pohybu, ale nemoc dlouho. Je po něm. Stále běží, i na místě běžel. Ale moc dlouho se v soutěži nezdržel. Hez
japonský styl. Nakonec lávky. A tady se také nezadařilo. Božinku, co to je? To je nějaká uniforma. A co teď? Pojď, nebo to nestihneš. Nestihl. Další soutěžící, který skončil. Craigův komický záznam. Komický záznam bude velmi smolný. Vedl si skvěle, ale skončil jen s pusou použitého těsta. Rychlé ohlédnutí se zpět. Pochopitelně se někteří ze soutěžících nedostanou domů hodně dlouho, protože budou v nemocnici. Vypadávají ze hry rovnou do polévky. Zúčtování. V závěrečném zúčtování máme velmi strovu zuřivou pětku. Vodní dělo nalevo, vodní dělo napravo. Na parkoviště smrti se vydává třesoucí se kvintet. Bojovali skvěle. Prošli chřtánem smrti, vrátili se z pekla všichni, kteří zůstali z původní stovky. Nyní vyrazí do útoku jako lehká brigáda. Jdeme na to! Jen z pěti to bude těžké. Tohle jsou elitní vojáci. Nejbližší stráž hraběte. Velice přesní, skvěle vycvičení a dokonale připravení. Když vám protrhnou ten kruh na elektrickém autíčku, znamená to, že jedete domů a už nikoho nebude zajímat, že jste došli až tak daleko. A další kruh děravý, to je smůla. Došel tak daleko a skončil před cílem. A je to! Ani tentokrát nejsou v Takešiho hradě žádní vítězové. Loučím se s vámi, mějte se prima. Sayonara. České znění ve studiu brněnské soukromé televize vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným v roce 2011.